Přátelé, jsem mimořádně potěšen a velkou radost z toho, že i v této zbouřené době nám zachováváte přízeň a váš hlad po pravdě jaksi neklesá, ba právě naopak. Rád bych vás požádal o pochopení několika věcí. Předně toho, že pracujeme v podmínkách, které dnes, v těchto dnech, rozhodně nejsou fér. Vy přeci musíte vědět, že jsou odpojovány alternativní weby, že se vyhrožuje trestními paragrafy za to, že někdo vyjádří jiný názor. A já si myslím, že určitě naším cílem není, aby znemožnili i tuto naší komunikaci. Tedy jsou věci, které se odehrávají, a já o nich třeba nebudu mluvit v té míře, níž by si možná zasloužili. Dnešní situace bude trvat i poměrně krátce, pak přijdou velké následky. Ty následky budou bolet. Leckdo se bude vymlouvat na to, co se odehrává východně od nás, i pokud jde o svoje následky svého vlastního neumětelství a někdy i horších motivací a skutků. Už jsem dneska zaznamenal pojem válečná inflace v médiích, tak to je velice vážný signál, jestli někdo chce spustit pádivou inflaci, která by v podstatě umazala všelijaké dluhy, ale nás všechny by strašlivě poškodila. Naše úspory, naše příjmy a podobně. A chtěl by to svádět na úplně jiné příčiny, tak to je signál, který musím brát velmi vážně. A my musíme být v pozici těch, kdo do toho potom budou moci mluvit. Moci mluvit opravdu energicky, se vším všudy a bez nějakých velkých zábran. Uchovejme si tuto pozici. Pokud jde o samotný konflikt, chci znovu zdůraznit, my z toho nemáme žádnou sebemenší radost. A jestli někdo bude říkat, že snad straníme nějakému válčení, tak prostě to bude prachsprostý lhář. Dívám se tady do té kamery a vám všem do očí a budu se na to vždycky odvolávat. Ale zároveň budeme vždy trvat na tom, že není úkolem české vlády a není v zájmu České republiky, aby jakkoliv přispívala k další eskalaci této války. Protože to ohrožuje bezpečnost celého kontinentu a tím víc to bude ohrožovat nás všechny, až přijdou ekonomické a další důsledky toho, co se odehrálo. Takže na tom budu vždycky trvat a to si myslím, že je naprosto legitimní, ať někdo zkusí dokázat, že tomu tak není. Velmi si vážím toho, že se i dnes v našem veřejném prostoru umí vyjádřit lidé s inteligencí a kuráží i šarmem, jaký předvedl Honza Schneider, jaký předvedl profesor Honza Keller, jaký předvedl advokát Jindřich Reichl a mnozí další. Rád bych vás upozornil na to, že v míře možností dáváme k dispozici materiály různých jiných zdrojů na mých střípcích ze světa. I poslední vydání a předposlední obsahuje celou řadu materiálů, které stojí určitě za pozornost. Včetně materiálů západních autorů, například toho amerického režiséra, který sedí v nějakém kyjevském hotelu a popisuje věci úplně jinak, než nám to předvádí česká televize a česká politická scéna. Takže to bych chtěl také, chtěl zdůraznit a nabídnout vám, že bych tuto možnost. A pak si to, za to snad nás neodpojí. Troufnu seznámit vás se dvěma fakty, která, nebo skupinami fakt, které jsou podle mého soudu velmi symptomatické, příznačné. První se týká toho, jak se k danému konfliktu, respektive k těm sankcím, staví svět za hranicemi takzvané euroatlantické civilizace. Podle mých informací v Latinské Americe se k těm sankcím připojila pouze Kolumbie. Zatímco ten v podstatě všechny ostatní latinskoamerické státy zachovaly buď neutrální, nebo dokonce ještě jinou, vy mi rozumíte, výraznější pozici. Pozorhodné je, že tu pozici zaujal třeba brazilský prezident Bolsonaro. Sám člověk velmi pravicového ražení. V arabském světě není snad jediný stát, který by se připojil k té euroatlantické politice sankcí. Velice zdrženlivý je Izrael, ale z těch arabských zemí jsou velmi zdrženlivé i Saudská Arábie, Arabské Emiráty sjednocené a další.
Pokud jde o Asii, tam je situace podobná, samozřejmě s výjimkou Austrálie, Nového Zélandu a těchto anglosaských zemí, které jsou propojeny s pravodajskými a jinými sítěmi se Spojenými státy a s Velkou Británií. Zvlášť pozoruhodná je situace v takzvaných postsovětských zemích. Tady vám řeknu něco, co zní až neuvěřitelně, ale podle mých informačních zdrojů tomu tak je. Ze všech těchto států na straně, řekl bych stejné jako Česká televize a předseda vlády Fiala a jeho kolegové ve vládě, jsou pouze ty tři pobaltské zemičky, Estonsko, Lotyšsko a Litva. Z ostatních postsovětských zemích to není ani jediná a nepřipojila se k té, řekl bych, kampani dokonce ani Gruzie a ani Moldávie, což je mimořádně příznačné a pozorovné. A pak ještě jeden fakt, který také ledaco zdokresluje. Bývalo takovým pravidlem, že když se ve Spojených státech Bílému domu nedařilo, tak někde se účastnil přímo či nepřímo nějaké války a popularita prezidenta a jeho okolí vyskočila na čas. Tentokrát se děje pravý opak. Popularita, důvěra veřejnost politiků Joe Bidena a jeho týmu klesá. Klesá i v těchto dnech. Klesá na úroveň, o níž američtí političtí pozorovatelé uvádějí, že to začíná lámat rekordy. Tak možná tolik úvodem. Nezlobte se na mě, že nebudu víc konkrétní. Snad možná ještě jednu poznámku. Dávám si tu práci a sleduji to, co se na té frontě, jestli tak můžu nazvat, odehrává i ze zdrojů alternativních, zahraničních. A zdaleka nejenom ruských, to chci zdůraznit, nebo běloruských. A tak vám to řeknu asi, že to, co slyšíte v našich mainstreamových médiích, se jaksi posouvá na úplně opačný pól reálných faktů. Dnes do toho vnesla pozoruhodný prvek po dlouhodobě vydaná písemná zpráva ukrajinského ministerstva obrany, která v podstatě opírá, vyvrací, dementuje veškerou dosavadní informační kampaň líčící vývoj na frontách jako velikou porážku těch, kdo tam přišli a veliké vítězství těch, kdo stojí na straně kyjevské vlády. I to je zajímavé, kdo chce, najde si to na informačních zdrojích. Někdy si v budoucnu jistě popovídáme o laboratořích na biologické zbraně a tak dále, což podle mého soudu je argumentace o fakta. Jsou to fakta, která až se objeví v celé nahotě, myslím si, že řada lidí bude velmi, velmi šokována. Já se omlouvám, víc tuto chvíli nebudu pouštět do éteru, abychom nedosáhli pravého opaku toho, co je naším cílem. Prvním tazatelem je náš častý účastník diskuzí a upozorňuje na to, že ještě nikdy nebyly svoboda projevu a volnost jedince ohroženy tak jako dnes. Osobně jsem proti jakémukoliv vojenskému dobývání cizích území, ačkoliv to, co se na Ukrajině děje, nebo co se jí týče, je zamotanější. Ale to, co předvádí naše pátá kolona a především prokurátor Stříž, je naprosto šílené. Sám jsem po nátlaku a vycítěné autocenzuře zrušil svůj 8 let starý účet na Twitteru, protože mi po tom, co jsem si dovolil nabídnout jiný pohled, než neustále panáčkují naše média, bylo vyhrožováno orgány činnými v trestním řízení. A doktor Stříž by nejraději ty, co řeknou křivější slova proti Ukrajině, posílal do tepláků. Přitom článek 17 v ústavě České republiky hovoří jasně. Neuvěřitelná drzost, cenzura a nová totalita. Mimochodem, kdo rozhodl o zablokování tzv. Dezinformačních webů, včetně tuším Nové republiky? Kdo určil, že tyto weby slouží Rusku? Cenzoři evidentně dělají vše proto, aby se pravda umlčela, aby lež zvítězila. Plus. Má otázka na vás, pane Skálo, je velmi prozaická. Zastaví se antiruská vzteklina, anebo již naší nomenklatuře nebude nic bránit v tom, aby Putina označili za válečného zločince a potenciálně rozpoutali jadernou válku?
Covidové šílenství a mediální masáže pandemického typu se zastavily. Nyní se jede ku prospěchu nacistických bojůvek, které Ukrajinu léta rozbíjí. Mám opravdu strach, že přecházíme do jiného, mnohem nebezpečnějšího světa, ačkoliv nekončí, jak si Fukuyama myslel. A co říkáte naprosto bezprecedentnímu vyzbrojování Ukrajiny našimi ministry? Ta Černochová si nevidí na špičku nosu a rozfofruje všechno, co nám tu zanechala sovětská armáda, včetně zdaleka ne zastaralých tanků. No, co soudím o tom, kdy může... Já už jsem to řekl úvodem. Teď bude ještě chvíli čekat, trvat vteřina jakési psychózy, jakýchsi vášní a tak dále. Ale ona bude poměrně brzy vystřídána zpětným rázem následků. Ty následky mohou být skutečně o to destruktivnější a ničivější a bolavější. Oč víc se česká vláda snažila být premiantem na určité straně toho konfliktu ještě víc než většina západoevropských zemí. Dřív a víc než většina západoevropských zemí. A my musíme být v pozici těch, kdo potom do toho veřejného diskurzu, do té diskuze vstoupí a budou nazývat věci pravými jmény.